Ty prdítko. Ty bych si takhle mohla říct to, prokopní se zvonku, ne? A vždycky, když ti bude zatáčet, když bude zatáčet, abych ustřelala, víš? Jo, tohle točí líp než ty debilní Alcatel. Jo? Tak hlavně poznáš, že to auto má nějaký barvy, ty vole. Co bys chtěl potřeba s tím, jako když se